čau, že jaký poděl by mě žili doma, ty zdržení. Počkej. Počkej, Martina. Je málo světla, ty. To mám vrátej na sebe. Hustý. Tak už si to konečně ošetřili. Jo. Tak jak měli. Přes botu? Jo, máš botu. Vinici, ty jo. Hele, a panák to asi není to, co by ti pomohlo, to? Máš prášky v sobě, ne, nějaký? Dejte mu botu.